Krásný dobrý den, už se opět hlásím a tentokrát se hlásím vám, moji milí šestáci. My jsme ukončili kapitolu, kde jsme povídali o fyzikálních veličinách a jmenovitě jsme se pak věnovali délce. Řekli jsme si jednotky délky, délková měřidla, postup při měření délky a všechny věci, co s tím souvisí. Dneska budeme pokračovat další velice důležitou základní fyzikální veličinou a to je hmotnost. Takže připravte si sešity, během sledování tohohle videa dělejte si poznámky, můžete si samozřejmě to video kdykoliv zastavit, napsat si ty věci a potom zase pokračovat dál. Samozřejmě se podíváme také do učebnice a na další záležitosti. Říkal jsem, hmotnost. Každé těleso má určitou hmotnost. Tohleto těleso je jaké? Je to těleso pevné, má tedy stálý tvar, stálý objem, konkrétně tohle je špalík z tvrdého dřeva, dřeva bukového, poznáte to, má takové čárečky, malinké to dřevo na sobě, je to tvrdé, u nás dosti běžné dřevo, podobně jako dub. Tak, ten špalík má určitou hmotnost, to znamená, země ho přitahuje určitou silou, když bych ho pustil, spadne dolů a tak dále. Hmotnost tedy fyzikální veličina, půjdeme se podívat na tabuli a začneme si do sešitu dělat poznámky. Tak, prosím vás pěkně, kapitola důležitá, kterou teď budeme se věnovat několik hodin, se jmenuje hmotnost. A úvodní poznámka, jak jsem tady říkal, každé těleso má určitou hmotnost. Napíšeme si, každé těleso má určitou hmotnost. A než si to napíšete, tak já dodám, že připomínám všechny druhy těles, to znamená, ať je to těleso kapalné, ať je to těleso pevné nebo těleso plynné, vždycky má určitou hmotnost. Víte, že jsme si říkali orientačně, že třeba vzduch v naší učebně, v naší třídě, má hmotnost kolem 200 kg to vzduchové těleso ve třídě. Takže i ten vzduch, který se nám zdá být velmi lehký, určitou hmotnost má. Takže každé těleso má určitou hmotnost. Hmotnost je tedy fyzikální veličina, má značku, jakou věděl by někdo, možná si pamatujete, slyšeli jste někdy. A ty to říkáš výborně, tak to je v pořádku. Je to M, správně. Malé psací M. To je značka pro hmotnost, kde se vzalo M, no je to z výrazu, nebo z výrazu latinského masa, masa jako hmota, hmotnost. Základní jednotka, taky u nás běžná, známá, je to 1 kg, ano, 1 kg, a značka tedy 1 kg. To je základní jednotka hmotnosti, prosím pěkně. Není tak tomu všude, zase v některých zemích bychom měli jako jednotku hmotnosti libru třeba, jo? Takže tam bychom měli trošičku jiné. Tak tady máme kilogram. A teď další násobné jednotky, tak především budeme pracovat s těmito třemi jednotkami. Tak ta první je větší jednotka a je to tuna. A ptám se, kolik má tuna kilogramů. Tuna má 1000 kg. Takže jedna tuna je 1000 kg. Jo? Nezapomenout, nesplést. To znamená, řeknu příklad, slon má hmotnost 3 nebo 4 tuny, tedy 3 nebo 4 tisíce kilogramů. Automobil, řekněme, jednu tunu 1000 kg. Gram, to je naopak jednotka tisíckrát menší než kilogram, čili je to tisícina kilogramu a kilogram má tedy těch gramů 1000. Takže 1 gram napíšeme, že je 1/1000 kilogramu. Obráceně bychom potom mohli napsat, že 1 kg je 1000 gramů, to si tam ještě potom později poznamenáme. No a nejmenší jednotka, kterou budeme používat, je miligram, značka mg, tady mi ovšem vypadla jednička, takže 1 mg. A to je, prosím pěkně, tisícina gramu nebo miliontina kilogramu. Tak my si to dáme na tu tisícinu, aby jsme tam těch nul nesázeli tolik, takže zase tisícina, ale tentokrát tisícina gramu. Čili 1 gram má 1000 mg a 1 kg má miligramů milion.
To je úplně dostačující jednotka, menší nebudeme potřebovat. Veškeré naše vážení se bude odehrávat s přesností, řekněme, na 50 mg, no možná spíš na 100, uvidíte sami, jak to bude potom fungovat. Takže opakuji velice stručně, poznamenejte si prosím do sešitu tento základní přehled. Úvodní poznámka, každé těleso má nějakou určitou hmotnost, značku má malé psací M, základní jednotkou je kilogram, násobné jednotky tu na 1000 kg, gram naopak tisíci na kilogramu a miligram tisíci na gramu, miliontina kilogramu. Tak tohle to je to nejzákladnější, nejnutnější, to prosím pěkně musí každý znát, jo? Bez toho nemůžeme vůbec dál. Ale my půjdeme dál hned a půjdeme na další neoficiální nebo méně oficiální jednotky, které ale se dosti často používají. Když si jdete koupit salám, tak řeknete, já bych chtěl 15 deka salámu. Jo, 15 deka salámu. A teď, kde se to bere, co to je? Tedy je to jednotka dříve užívaná, hojně pořád se používá, i když nepatří mezi ty základní, jak říkám, oficiální jednotky. Je to dekagram, čili jeden dekagram má 10 gramů. Čili půl kilogramu je 50 deka, 100 deka je kilogram. Tak já bych to tam nějak tak šikovně poznamenal, že to je tedy 10 gramů. Jo, takhle deka, to deka, ta předpona deka znamená 10, dekagram 10. Čili do závorky, když dám 1 kilogram, má 100 dekagramů. Tak. A potom další jednotka, zase neoficiální metrický cent, čili metrák. Metrák, jo. Metrák je, prosím pěkně, 100 kilogramů a zase se pořád používá. Chovali jsme prase a mělo 2 metráky, 200 kilogramů, krásný čuník, tučný. Radost jsme měli, takže napíšeme si k tomu, že to je 100 kilogramů. Jo? 100 kilogramů je metrický cent. Tak, jdeme dál. Pro určení zjištění hmotnosti slouží váhy. To znamená, provádíme na vahách vážení, tedy porovnáváme hmotnost neznámou s hmotností závaží. Dneska nám slouží většinou váhy moderní, elektronické, s digitálními ukazateli. Ale proto, abychom se naučili vážit, potřebujeme nějaké váhy, kde bychom to dobře poznali, jak to vlastně funguje, jak to probíhá. A to jsou, podíváme se na ně, máme je tady připravené v takové větší podobě. To jsou, prosím pěkně, tyhle ty váhy, které tady teď uvidíte. A to jsou váhy laboratorní, rovnoramené. Tyhle jsou ve větší podobě, potom máme samozřejmě ty váhy ještě takové trošku menší. Takže to jsou, můžete říct, na jednu stranu váhy starodávné, ale oni jsou velmi přesné. Zejména ty menší, co máme ve škole, tak ty skutečně váží velice přesně. Já popíšu jenom, z čeho se skládají stručně, jakým způsobem se na nich váží, protože my budeme dělat laboratorní práce a tam si to vážení vyzkoušíte na těchto váhách. Takže opakuju ještě jednou, jsou to laboratorní rovnoramené váhy a co mají? Mají nahoře váhadlo, které se přehukuje a na váhadle visí dvě misky. Tadyhle ta miska spadla při transportu, musíme ji usadit, ta druhá je dobře. Čili opaku, tohle, co jste kýve, je váhadlo, u toho je jazyček a dole stupnice, pak jsou tu dvě misky, na jednu misku dám závaží, na druhou misku budu dávat těleso, které budu vážit, a základní deska, která má stavěcí šrouby dole, může se trošku naklopit, kdyby ten stůl nebyl rovný, aby ty váhy stály skutečně rovně a svisle. Tady mám potom takovou kličku, kterou ty váhy jakoby vypnu, to je teď. Říká se, že jsem je zaaretoval a pak zase je zapnu takhle nadzvednu a oni začnou vážit. K závaží jenom velice rychle připomenu, máme tady závaží starodávné, mosazné, tadyhle 200 gramů, tohle to je poloviční 100 gramové závaží. My ovšem dneska používáme samozřejmě
závaží daleko kvalitnější, modernější, přesnější, to je tahle sada závaží 200 gramů, 100 gramů máme dvakrát, 50 gramů, tadyhle máme 20 gramů, potom tady máme dvakrát 10 gramů, 5, 2 gramy a tohle, prosím pěkně, tohle malé závažíčko, co teď vidíte, to je závažíčko gramové. Ale máme tady ještě na přesnější vážení, tadyhle to takhle otevřu, a tam máme plíšky takové, které jsou ještě přesnější, čili já bych tadyhle ukázal tenhle, tento je 500 mg, prosím pěkně, 500 mg, tedy půl gramu, malé závažičko, a ještě přesnější, tady mám tenhle trojúhelník, to je 100 mg, dokonce pouze 100 mg. Takže to jsou potom velmi přesná malá závažička, ty se musí brát do pinzety, abychom je nepoškodili. Takže tohle je souprava závaží. A poslední věc na ukázku, později budeme samozřejmě používat na vážení tyhle ty váhy, které jsou elektronické, digitální, tady prostě na tu misku položím těleso váhy, zapnu a tady na displeji mi to ukáže přímo hmotnost. Čili je to vážení rychlé, jednoduché, ale o něco méně přesné. Přece jenom ty laboratorní váhy jsou o něco možná přesnější a navíc tyhle se snadno poškodí, kdybych na to zatlačil větší silou, tak bych je zničil. Čili tohle to jsou váhy digitální. K těm dalším váhám, které používáme, všichni znáte domácí váhy, máte všichni v domácnosti určitě, to jsou váhy osobní. Na ty vstoupím a zjistím, jestli jsem přibral, kolik vážím, jak jsem na tom. Jo, to je třeba sledovat. Potom máme určitě, všude máte váhy kuchyňské. Kuchyňské váhy, kde se váží množství mouky, cukru a dalších přísad do pokrmů. No a další váhy jsou potom v obchodech, takzvané váhy obchodní, právě jak jsem říkal na ten salám, když kupujete, nebo když si vážíte třeba ovoce, jo, a takové další věci. Takže to jsou obchodní váhy. No a nesmí zapomenout ještě na váhy speciální, na speciální účely. Váží se na nich třeba velmi těžké předměty, třeba celý kamion s nákladem, jestli není přetížený, najede na takovou zvláštní váhu. Další váhy jsou potom na poště, kde se váží balíky, jo, nebo na letišti a tak různě. Jo? Takže váh je spousta druhů a my si tady pár druhů poznamenáme, tak já tady napíšu ty první, to jsem říkal, že jsou váhy laboratorní, rovnoramené, pište si se mnou, laboratorní rovnoramené váhy. Tak, to je první věc. Druhé váhy jsme říkali takové ty nejběžnější, že by byly váhy osobní váhy. Tak, já přejdu na druhou stranu, přehodím si křídu, abych vás potěšil tím, že umím psát oběma rukama. Já toho moc neumím, ale tohle to by mi šlo. Takže přecházím na druhou stranu a pokračuju druhou rukou a píšu další váhy. A to jsme říkali, že jsou třeba ty kuchyňské. Takže kuchyňské váhy. Za čtvrté váhy obchodní. Obchodní. A za páté si dáme třeba ty váhy speciální. Stačí takhle těch základních pět druhů. A vy se možná zeptáte, jaké kam patří teda tyhle ty váhy. Ty jsem tady nemenoval, ukazovali jsme si. To jsou prosím pěkně také laboratorní váhy, ale nejsou to váhy rovnoramené, ale tady bychom napsali, že jsou to váhy elektronické nebo digitální. Jo? Takže ty patří sem těm laboratorním. Takže ještě jednou v rychlé rekapitulaci základní druhy váh, laboratorní, osobní, kuchyňské, obchodní, speciální váhy. Takže tohle co bych rád při zkoušení, kdybyste uměli ty základní váhy vyjmenovat alespoň tyhle ty čtyři nebo pět druhů, protože
s těmi se setkáváme v běžném životě a je třeba je trošku znát, umět případně i ovládat. My se naučíme pracovat s těmi laboratorními váhami v laboratorních pracích. Takže to by bylo ve stručnosti k tomu všechno. Já jenom připomínám, že máte o tom docela pěkné, jednoduché povídání v učebnici na straně 28 a 29, případně ještě na straně 30. Takže 28 až 30, já to tady napíšu, 28 až 30, to je v učebnici. Tam si to projděte, pročtěte, jsou tam některé obrázky, jsou tam některé zajímavé hmotnosti zvířat nejtěžších, nejlehčích a tak dále, zápasníci, sumo a podobně. Hmotnost je velice důležitá fyzikální veličina. Já bych se teď tedy rozloučil, děkuji vám všem za pozornost. Řádně si to všechno projeďte, projděte, poznamenejte a příště budeme pokračovat pravděpodobně kapitolou, kde si řekneme, jaký je správný postup při vážení a nějaké další zajímavosti kolem té hmotnosti. Děkuji a těším se na shledanou.